5, 4, 3, 2, 1. Thank you.
Jabránečníka, který ještě jeden má být, na dvorce Kampa. Thank you.
Guan Chessy Vanity City. Já se připravuji na ten výjezd. Thank you.
chlapci, Tomáš Kolár nám trčí 2,5 do cíle. Thank you.
Předjela i mnoho chlapů. Lucka Celbová. Na místě druhém z týmu Eleven Head CST Cyclo Life Adam Schulz. A po parádním výkonu na prvním místě z týmu Eleven Head CST Cyclo Life Adam Vašíček.